Je tam ten šupák, podívej se na něho, je tam. Dobře. Tak je vidět, že už nemá sílu, že? Ale ne, tak ona neví, jestli bude, ale že to je dobře. Když bude mi takovýhle plíží tempo, tak to bude první. Já vím, že bude první zákus a prne do toho. Že jo, pro mě to je důležitý, že to odkoušet. Že ono zase, že jo, ona předtím, když tím jenom pronikla, tak to nemusela to vydržet. A teďka ono, když se ona možná neví, jestli bude nebo ne, tak proto možná nepomalej, víš? Dobře. Můžem to nechat, ještě jeden musím udělat. Šikovný, dej. A já to ještě s tím prolitne, jo? To víš, že jo?